Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Dneska bychom si přečetli zase jednu povídku od Flannery O'Connorové a je to povídka, která podle mě skvěle vystihuje to, co pro mě Flannery O'Connorová je. Je to do jisté míry esence toho, co je za každou její povídkou. Povídka se jmenuje Všechno, co se povznáší, se musí setkat vyšla, najdete ji v knize Všechno, co se pouznáší, se musí setkat, kterou vydalo nakladatelství Argo v roce 2013 a patří tomuto nakladatelství velké díky za to, že se postaralo o to, aby jsme se dostali k této povídkové sbírce. Rozhodně bych nechtěl hm, poškodit nějaký její prodeje, byť, jestli se nemýlím, tak už není úplně k dostání, kromě antikvariátů ale berte to jako reklamu. Přečteme si maximálně tak dvě, tři povídky z této sbírky, takže pokud se vám uh, líbí povídky, tak podporujte kladatelství Argo. Neříkám to kvůli tomu, že mě můžou zažalovat, kvůli tomu, že čtu z jejich překladů. <laughs> Jdeme na to. Všechno, co se povznáší, se musí setkat. Doktor řekl Juliánově matce, že musí kvůli krevnímu tlaku schodit 10 kg. A tak Juliánovi připadla povinnost vozitý vždycky ve středu večer autobusem do centra města na redukční čelocvik v Ivce. Redukční čelocvik byl určen pro pracující děvčata, kterým bylo přes 50 a vážila něco mezi 75 a 90 kg. Juliánova matka patřila k těm útlejším. Ale říkala, že dámy svůj věk ani váhu neprozrazují. Nechtěla večer jezdit autobusem sama, neboť byl není přístupný i černochům, a poněvadž redukční tělocvik patřil k jejím několika málo radostem, byl nutný pro její zdraví a navíc byl zadarmo. Prohlásila, že Julián by si měl uvědomit, co všechno pro něj udělala, a uráčit se jí doprovázet. Julián si sice nerad uvědomoval, co všechno pro něj udělala, ale každý středeční večer zatěl zuby a do města ji doprovodil. Byla už skoro připravená k odchodu. Stála před zrcadlem, před síni a nasazovala si klobouk, zatímco on stál přibitý k rámu dveří s rukama za zády a čekal jako svatý Ševerstián, až ho začnou prodobodávat šípy. Klobouk byl nový a přišel jí na 7,5 dolaru. Znovu a znovu opakovala, Třeba jsem za něj tolik dávat neměla. Ne, rozhodně ne. Sundám si ho a zítra ho vrátím. Neměla jsem si ho kupovat. Julián obrátil oči k nebi. Ale jo, dobře si ho koupila. Nasaď si ho, ať už jdeme. Byl to ohavný klobouk. Fialová sametová střecha se na jedné straně sklápila dolů a na druhé trčila vzhůru. Ostrek byl zelený, a připomínal vykuchaný poluštář. Julián dospěl k názoru, že ten klobouk není ani tak komický, jako spíš křiklavý a trapný. Všechno, co jí dělalo radost, bylo přízemní a depromovalo ho. Zdvihla si klobouk ještě jednou a pomalu se ho nasadila na hlavu. Po obou stranách ruměného obličeje jí vykukovala dvě křídla šedivých vlasů, ale její nebesky modré oči byly stejně naivní a nedotečené zkušeností, jako určitě bývaly, když jí bylo deset. Kdyby nebyla vdova, která se houževnatě prala se životem, aby ho uživila, ošatila a dala ho vystudovat a která ho dosud podporovala, než se postaví na vlastní nohy, mohla by být malá holčička, kterou musel vyvést do města. Dobrý, dobrý je to, zabručel, tak už pojď. Otevřel mezi tím dveře a vykročil po chodníku, aby ji dostal z domu. Obloha měla skomíravě fialkovou barvu a temně se na ní rýsovaly domy, hlízovité a játrově zbarvené nestvůry, uniformně šeredné, třeba že ani dva nebyly stejné. Poněvadž zde před 40 lety bývala na čtvrť, matka si nedala vymluvit, že udělali dobře, když tu našli byt. Kolem každého domu byl úzký obojek prsti, ve které se obyčejně popelilo umouněné dítě. Julián kráčel s rukama v kapsách, se skloněnou hlavou, vysunutou vpřed a se skelným pohledem, rozhodnut obrnit si naprostou necitelností po celou dobu, kdy bude obětován mačinu po vyražení. Dveře zaklaply a Julián se ohlédl po zavalité postavě korunované tím příšerným kokrhelem, která se k němu blížila podle mě prohlásila, jsme na světě jenom jednou. A když jsem si zaplatila o něco víc, nebudu aspoň na každém kroku potkávat sama sebe. Jednou, až si vydělám peníze, poznamenal Julián trudomyslně, věděl, že si je nikdy nevydělá, budeš si moc takovou legrácku pořídit, kdy tě to napadne. Ale napřed se přestěhují, snil o místě, kde by nejbližší sousedi žili alespoň pět kilometrů daleko. Vedej si přece docela dobře, odpověděla a natáhla si rukavice. Máš teprve rok po studiích, Řím taky nepostavili za den. Byla jednou z mála účastnit redučního tělocviku v Ivce, která tam chodila v klobouku a v rukavičkách a měla syna, který studoval na vysoké. Nějakou chvíli toho potrvá, pokračovala, a svět je dneska hrozně na zadrmo. Ten klobouk mi slušel nejlíp ze všech, co tam měli. I když jsem nejdřív, jak to ho přinesli, prohlásila, dejte to pryč, to bych si na hlavu nikdy nenasadila. Ale ta prodavačka povídá, jen počkejte, až si ho zkusíte. A když mi to nasadila, udělala jsem jenom hmm, A ona povídá, jestli chcete slyšet můj názor, ten klobouk je pro vás jako dělaný a vy jste jako dělaná pro něj. A kromě toho povídá, s tímhle kloboukem nebudete na každém kroku potkávat sama sebe. Julián si pomyslel, že by snad svůj osud nesl s nás, kdyby matka byla sobecká, kdyby byla stará čarodejnice, opíjala se a ječela na něj. Kráčel dál celý sklíčený, jako by uprostřed mučetnické oběti náhle ztratil víru. Když zahlédla jeho protažený, beznadějný a popuzený obličej, zůstala najednou stát a zatahala ho za rukáv. Počkej na mě, řekla mu. Vrátím se domů, sundám si to z hlavy a zítra to vrátím. Nebyla jsem při smyslech. Těch sedm padesát dám radši na účet za plyn. Bolestněji se vřel paži. Nic nebudeš vracet, zavrčel. mně se líbí. No já nevím, jestli... Začala mlč už a měj z něho radost. Zamumlal a posítil ještě větší depresi než předtím. Přitom, jak je svět nazadarmo, poznamenala, je zrovna div, že můžeme vůbec z něčeho mít radost. Říkám ti, všechno je vzhůru nohama. Julián si povzdechl. Samozřejmě, když člověk ví, kdo je, může jít, kam ho napadne. To říkávala pokaždé, když ji doprovázel do redukčního tělocviku. Většina těch tam není z naší vrstvy, ale já dokážu být milá na každého. Vím, kdo jsem. Na co si ti vykaz šlou, že si na ně milá? Vybuchl Julián. A věš, kdo jsi, to ti vydrží leda jednu generaci. Dneska nemáš páru, kde vlastně stojíš a kdo jsi. Zůstala stát a dovolila se po něm loupnout očima. Já teda rozhodně vím, kdo jsem. A jestli ty nevíš, kdo jsi, je mi za tebe hamba. A čerta, mávl Julián rukou. Tvůj pradědeček býval guvernérem našeho státu, připomněla mu. Tvůj dědeček byl bohatý statkář a tvoje babička byla Godrigová. Rozhlídla by se slaskavě kolem sebe, prosadil mezi zuby, a podívala se, kde jsi teď. A ukázal prudkým rozmáhnutým gestem na okolní čtvrť, která se aspoň v houstnou sít nezdála tolik už Co člověk je, tomu nikdo nevezme, prohlásila. Tvůj pradědeček měl plantáž a dvěstě otroků. Otroci už dávno nejsou, odsekl podrážděně. Bývali na tom líp, dokáváť byli otroci, řekla. Zasténal, když viděl, že je zase u svého tématu. Rozjela se po téhle koli každých pár dní jako vlak po volné trati. Znal už na té dráze každou zastávku, každou výhybku a každou bažinu i přesný okamžik, kdy matka se svým konečným závěrem běde majestátně do stanice. Je to směšné, není to prostě realistické. Mají se povznášet, to jistě, ale na své straně plotu. Nechme toho, ošil se Julián. Koho ale lituju, pokračovala, jsou ti míšenci z Bělochy. To jsou tragické případy. Nechala bys toho? Představ si, že bychom byli jenom napůl bílí. Určitě bychom to brali se smíšenými pocity. Já mám smíšené pocity zrovna teď, zaúpěl. Dobrá, mluvme tedy o něčem příjemném, souhlasila. Pamatuju se, jak jsem jako malá chodila k dědečkovi. V domě tenkrát bylo dvojité schodiště, které vedlo vlastně do patra. Vařilo se jenom v přízemí. Ráda jsem se zdržovala dole v kuchyni kvůli tomu, jak tam vonily stěny. Sedávala jsem tam s nosem u omítky a zhluboka čichala. Dům vlastně patřil Godryovým, ale tvůj dědeček, čestný, zaplatil hypotéku a zachránil jim ho. Schudli sice, připustila, ale ať schudli nebo ne, nikdy nezapomínali, kdo jsou. To rozpadlý panský sídlo jim to rozhodně připomínalo, zamumlal Julián. Nikdy o starém domě nemluvil bez opovržení a nemyslel na něj bez roztoužení. Viděl ho jednou jako dítě, než byl dům prodán. Dvojité schodiště tenkrát už prohnilo a bylo strženo. Mydleli tam tenkrát černoši. Ale dům mu utkvěl v hlavě takový, jak ho znávala matka. Pravidelně se mu zjevoval ve snách. Stával na široké verandě a poslouchal šumění dubového listí, pak procházel halou s vysokým stropem do salonu a zíral na prošlapané koberce a vybledlé drapérie. Napadlo ho, že ne ona, ale on sám by byl ten dům dokázal patřičně ocenit. Obdivoval jeho schátralou eleganci nade všechno na světě a právě proto tolik trpěl ve všech čtvrtích, kde v různých dobách bydleli, když to matka si ten rozdíl sotva uvědomovala. Považovala svou necitlivost za přizpůsobivost. A pamatuju si na svou starou černou chůvu, Karolínu. To byla ta nejhodnější osoba na světě. Vždycky jsem si náramně vážila svých barevných přátel. Udělala bych pro ně všechno na světě a oni... Pro boha, nemohla by z toho už jednou nechat, Zaúpil Julián. Když jezdil autobusem sám, vždycky si dával záležet, aby si sedl vedle nějakého černocha, jako by tím odčinoval matčiny hříchy. Co dneska tak vyskakuješ? Podivila se. Není ti něco? Není mi naprosto nic, odsekl. A teď už toho nech. Naš půl ty Máš ale vážně mizernou náladu. Poznamenal. Radši si s tebou nebudu bavit vůbec. Došli k autobusové zastávce, Žádný autobus nebyl v dohledu a Julián pořád s vražený vraženýma do kapes a s hlavou vysnutou dopředu se škaredil do prázdné ulice. Pocit marnosti z nuceného čekání na autobus i z vyhlídky na jízdu v něm mu začal šmátrat po šíji jako nějaká horká ruka. Mačina přítomnost na něj znovu dolehla, když uslyšel její bolestný vzdech. Podíval se na ní prázdným pohledem, Držela se pod tím bláznivým kloboukem velice zpříma. Nesla ho jako prapor své domnělé důstojnosti. Pocítil zlomyslné nutkání zkrušit ji. Najednou si rozvázal kravatu, stáhl si ji a nadspal do kapsy. Matka stuhla. Proč musíš vypadat jako utržený od šebinice, když se mnou jedeš do města? Proč mě musíš na schvál uvádět do rozpaků? Jestli ty sama nikdy nepochopíš, kde stojíš a kdo jsi, popíchlí, pochod aspoň, kde stojím já. Vypadáš jako chuligán, zamračila se. Tak jsem asi chuligán, zamumlal. Vrátím se jednoduše domů, řekla. Nebudu tě otravovat, když pro mě nemůžeš udělat ani takovou maličkost. Vrátil oči v sloup a znovu si kravatu uvázal. Nevrácen své třídě, zamumlal. Vysunul obličej těsně k ní a zasyčel. Pravá kultura je v myšlení. V myšlení, opakoval a poklepal si na hlavu. V myšlení. Ta je v srdci, namítala, a v tom, jak se chováš a chováš se podle toho, kdo jsi. V tom zatraceném autobuse nikomu nezáleží na tom, kdo jsi, mně na tom záleží, odpověděla mrazivě. Osvětlený autobus se blížil, vkročil do ulice, aby ho zastavil. Julián vzal matku pod loktem a pomohl jí na skřípající stupátku. Vešla dovnitř s drobným úsměvem, jako by vstupovala do salonu, kde ji už kde kdo očekává. Zatímco házel do pokladničky žetony, posadila se na široké přední sedadlo pro tři tváří do uličky. Na druhém konci sedadla seděla hubená žena s vyčnělými zuby a s dlouhými žlutými vlasy. Matka si poposedla vedle ní a nechala Juliánovi místo vedle sebe. Posadil se a zadíval na podlahu přes uličku, kde spočívaly dvě hubené nohy v červenobílých plátěných sandálech. Matka okamžitě zahájila všeobecnou konverzaci, která měla přitáhnout každého, komu bylo do řeči. Můžou vůbec přijít ještě větší vedra? Začala a vydála si z kabelky skládací vějíř, černý a s japonským výjevem, kterým se začala uvívat. Počítám, že by mohli, řekla žena s zuby, ale doma v bytě už určitě větší výheň mít nemůžu. To vám tam jistě svítí odpolední slunce, poznamenala matka. Popasedla se o kousek dopředu a rozhlédla se napravo i nalevo po autobuse. Byl spola plný, všichni pasažéři byli běloši. Vidím, že máme autobus sami pro sebe, řekla matka a Julián se nahrbil studem. Jednou pro změnu ozvala se žena naproti přes uličku, ta v červenobílých plátěných sandálech. Ale onehdá jsem tu jela a bylo jich černo jak blech, vpředu a všade. Svět je dneska vůbec na zadermu, Pohlásila matka. Nechápu, jak jsme mohli dopustit, že to došlo tak daleko. Co mě dopaluje nejvíc, jsou ty synáčkové z dobrých rodin, co kradou z autáků pneumatiky. Chytila se toho žena s vyčnělými zuby. Říkám svýmu klukovi, třeba nejseš bohatý, ale máš dobrý vychování. A jestli tě někdy nachytám při takových bylomeninách, pošlu tě do polepšovny. A taky bys tam patřil. Výchova se nezapře, poznamenala matka. Chodí váš chlapec na střední školu? Do devítky, řekla žena. Můj syn právě loni dokončil vysokou. Chce psát, ale zatím podává psací stroje, než se do toho dostane, pochlubila se matka. Žena se předklonila a zamžourala na Juliána. Spražil ji tak zlovolným pohledem, že se vrátila zpátky na opiradlo. Na zemi přes uličku ležely pohozené noviny. Julián vstal, zvedl je a rozevřeli je před sebou. Matka ohleduplně pokračovala v konverzaci dlumenějším tónem, ale žena přes uličku zahlaholila, no to je přece něco, on prodá, od prodávání nástrojů má k psaní blízko, stačí udělat krok. Já mu říkám, vykládala matka, že Řím taky nepostavili za den. Julián se za novinami stahoval do vnitřního oddělení své mysli, kde trávil většinu času. Byla to jakási mentální bublina, kam se uchyloval, když už nesnášel další účast na dění kolem sebe. Mohl odtud vyhlížet ven a soudit, ale byl tu v bezpečí před jakýmkoliv pronikáním zvenčí. Bylo to jediné místo, se cítil osvobozen od všeobecné blbosti svých bližních. Matka sem nikdy nevstoupila, ale on ji odtud viděl naprosto jasně. Stará paní byla docela chytrá a on si říkal, že kdyby byla vyšla z nějakého správného předklou pokladu, dalo by se od ní čekat víc. Žila podle zákonu svého vlastního vyfantazírovaného světa, z něhož ji nikdy neviděl vykročit. Jejím zákonem bylo sebeobětování pro syna, když nejdřív sama vyvolala nutnost takového sebeobětování tím, jak beznadějně všechno pomotala. Jestliže jí ty oběti dovoloval, pak jenom proto, že se pro její nedostatek předvídavosti staly nezbytností. Celý její život byl úsilovný zápas, aby jednala jako čestnéhová bez Česňovského majetku. A poskytla mu všechno, o čem si myslela, že by to jako čestný měl mít. Ale poněvadž, jak říkala, zápas se životem je taková švanda, proč si naříkat. A když člověk zvítězil, jako zvítězila ona, jaká švanda je pak ohlédnutí na přestálé těžkosti? Nemohli jí odpustit dvě věci. Že jí ten úsilovný zápas bavil a že v něm zrovna sebe pokládala za vítěze. Když říkala, že zvítězila, myslela tím, že s úspěchem vychovala syna. Dala ho vystudovat na vysoké škole a vůbec, že se jí tak dobře vyvedl. Že byl hezký, sama si nedala zaplombovat zuby, aby jemu mohla dát zuby narovnat. Inteligentní, uvědomovala si, že je příliš inteligentní, než aby mohl mít nějaký úspěch. A s budoucností před sebou. Nečekala ho ovšem vůbec žádná budoucnost. Omlouvala jeho mrzoutění tím, že pořád ještě roste a jeho radikalismus s nedostatkem praktických zkušeností. Říkala o něm, že ještě neví nic o životě, že ještě vůbec nepoznal skutečný svět, zatímco on už byl rozčarovaný jako 50-letý. Další ironií toho všeho bylo, že se tak dobře vyvedli jí na vzdory. Přestože vystudoval jenom třetí řadou vysokou školu, z vlastní iniciativy ji dokončil s prvotřídním vzděláním. Přestože vyrůstal v područí mačiny malichernosti, vyšel z toho jako duch svobodpodomyslný. Přes všechny její pošetilé názory byl prost předsudků a nebál se pohlédnout faktům tváří v tvář. Nejzázračnější bylo, že místo, aby se dal zaslepit láskou k ní, jako jí zaslepovala láska k němu, dokázal se od ní citově odpoutat a vidět ji naprosto objektivně. Nebyl v mateřském područí. Autobus s náhlým škubnutím zastavil a vytrhl ho z přemítání. Nějaká žena zezadu zaklopítala drobnými krůčky a div, mu nespadla do novin, když chytila rovnováhu. Vystoupila a nastoupil mohutný černoch. Julián nechal noviny spuštěné, aby mohl pozorovat, co se bude dít. Kdykoliv viděl nespravedlnost v každodenním projevu, čerpal z toho jisté zadosti učinění. Potvrzovalo to jeho přesvědčení, že až na několik málo výjimek není v okruhu 500 km člověk, jehož by stálo za to znát. Černoch byl dobře oblečený a držel aktovku. Rozhlédl se a pak se posadil na druhý konec sedadla kde seděla žena v červenobílých plátěných sandálech. Okamžitě si rozevřel noviny a ztratil se za nimi. Mačen loket v zápětí naléhavě rýpnul Juliána do žeber. Teď aspoň vidíš, proč tím autobusem nechci jezdit sama, pošeptala mu. Žena v červenobílých plátěných sandálech vstala zároveň s tím, jak černou dosedl, popošla dál dozadu a posadila se na místo ženy, která vystoupila. Matka se předklonila a vrhla na ní souhlasný pohled. Julián vstal, přešel uličku a sedl si na místo ženy s plátěnými sandály. Otamtud se jakoby nic zadíval na matku. Ta hněvivě zrudla. Zíral na ní očima cizího člověka. Cítil, jak napětí v něm náhle polevilo, jako by jí otevřeně vyhlásil válku. Rád by se dal s Černochem do řeči a pohovořil si s ním o umění nebo o politice nebo o čemkoliv, co by se vymykalo chápání těch okolo, ale Černoch zůstával zabarikádován za svými novinami. On ho přesednutí si buď to umyslně nevšímal, nebo ho vůbec nepostřehl. Julián mu nějak nemohl projevit svou sympatii. Matka Juliána upřeně pozorovala vyčítavým pohledem, Žena s vyčnelými zuby na něj hleděla chtivě jako na nějakého netvora, jakého ještě nikdy neviděla. Máte prosím oheň? Zeptal se Černocha. Muž sál do kapsy, aniž otrhl oči od novin a podal mu zápalky. Díky, kvitoval Julián. Chvíli držel zápalky nejapně v ruce. Nade dveřmi na něj slížel nápis Nekušte. Nápis sám o sobě, byl by ho neodstrašil, ale neměl žádnou cigaretu. Nechal kouření před několika měsíci, protože si to nemohl dovolit. Promiňte, zamumlal a vracel zápalky. Černos spustil noviny a rozmrzele se na něj podíval. Vzal si zápalky a znovu zvedl noviny k očím. Matka Juliana nepřestala fixovat pohledem, ale nevyužila jeho chvilkové tísně. Její oči si podržely svůj soužený výraz. Obličej měla nepřirozeně rudý, jako by jí stoupal tlak. Julián si nedovolil dát najevo ani zákmit sympatie. Jakmile získal výhodu, chtěl si ji zoufale udržet a uplatnit. Rád by matce ušetřil lekci, na kterou by hned tak nezapomněla, ale nevěděl jak dál. Černoch odmítl opustit kryt svých novin. Julián si založil ruce na prsou a koukal tupě před sebe tváří v tvář matce, ale jako by ji neviděl, jako by přestal uznávat její existenci. Představoval si scénu, jak autobus dojede na její zastávku, ale on zůstane sedět a že se ho matka zeptá, nebudeš vystupovat? Podívá se na ní jako na cizí ženskou, která ho zbrkle oslovila omylem. Roh, na kterém vystupovali, býval obyčejně opuštěný, ale dobře osvětlený a jí by neuškodilo, kdyby si ty čtyři bloky k ivce došla sama. Rozhodla se, že počká, až tam budou a pak se rozhodne, jestli ji nechá vystoupit samotnou nebo ne. V deset pro ní bude muset do ivky zajít, aby ji odvezl domů, ale může ji nechat, aby si lámala hlavu, jestli se tam objeví. Proč by si měla myslet, že si na něj může vždycky spolehnout? Uchýlil se opět do onho salonu s vysokým stropem a zříct se rozestavěnými velkými kusy starožitného nábytku. Chvíli mu to povznášelo duši, ale pak si uvědomil matku naproti sobě a jeho vidina se rozplynula. Zadíval se na nich chladným, zkoumavým pohledem. Nohy v drobných lodičkách se jí klátily jako malé holčišce, a nedosahovali až na zem. Přehnaně ho probudávala vyčítavým pohledem. V té chvíli by jí s rozkočí, rozkoší naplácal, jako by naplácal zvlášť protivnému dítěti, které dostal na starosti. Začal si představovat všelijaké nepravděpodobné způsoby, jak jí dát za vyučenou. Třeba by se mohl seznámit s nějakým distingovaným černošským profesorem nebo advokátem a přivést si ho domů, aby s ním strávil večer. Měl by na to plné právo, ale jí by vyletěl tlak na 300. Nedokázal by jí dohnat tak daleko, aby ji ranila mrtvice, a kromě toho se mu nikdy nepodařilo, aby se s nějakým Černochem zpřátelil. Pokoušel se už navázat v autobuse známo s některým z inteligentnějších typů, kteří vypadali jako profesoři nebo duchovní či právníci. Jednou ráno si sedl vedle důstojně vyhlížejícího tmavě hnědého muže který mu na jeho otázky odpovídal sonorně slavnostním tónem, ale pak se ukázalo, že je funebrák. A jindy zase seděl vedle Černocha, který kouřil doutník a na ruce měl diamantový prsten, ale po několika šroubovaně žertovných poznámkách stiskl Černoch tlačítko blučáku a stačil Juliánovi do ruky dva lístky loterie, když přes něj při vystupování přelézal. Představil si, že matka leží na smrt nemocná a on ji nemůže sehnat jiného doktora než černého. Chvíli si s tím nápadem pohrával, ale pak ho pustil z hlavy. Poněvadž se na okamžik uviděl v roli sympatizujícího účastníka stávky v sedě. To by bylo možné, ale nijak se u té představy nezdržoval. Místo ní dospěl až ke krajní hrůze. Přivedl si domů krásnou, podezřele negroidní ženu. Připrav se, řekl matce. Nic proti tomu nezmůžeš. Tuhle ženu jsem si vyvolil. Je inteligentní, důstojná a dokonce hodná. Mnoho trpěla a nepovažovala to za švandu. Perzekuj si nás, klidně si nás perzekuj. Mhouřil oči a prismatem rozhořčení, které v sobě vybičoval, viděl matku přes uličku s fialovým obličem, s cvrkovolou do trpasličích rozměrů její mravní malosti, sedící jako mumie pod směšnou korouví svého kokrhelele. Další zastávka autobusu ho znovu vybrucovala z jeho fantazí. Dveře se otevřely s mlaskavým sykotem, setmi nastoupila mohutná, pestře oblečená a zaškarděná černoška s malým chlapcem. Dítě, muž mohly být asi tak čtyři roky, mělo na sobě kostkovaný obleček s krátkými kalhotami a tirlácký klobouček s modrým pírkem. Julián doufal, že se chlapeček posadí vedle něj a černoška, že se vmáčkne vedle jeho matky. Nedovedl se představit lepší aranžma. Zatímco žena čekala na žetony, rozhlížela se po volných místech. Doufal, že se záměrem posadit se tam, kde bude nejméně vítána. Něco mu na ní připadalo povědomé, ale nemohl si uvědomit, co. Byla to hotová obroj, obrně. Obličeje měla nasupělý nejen tak, aby překonávala odpor, ale aby ho přímo vyhledávala. Její ochrnulý masitý spodní red jako by hlásal se mnou si nezačínej. Mohutnou postavu měla naditou do zelených krepovaných šatů a nohy ji přetékaly z červených střevíců. Na hlavě měla ohavný klobouk. Fialová sametová střecha se na jedné straně sklápila dolů a na druhé trčela vzhůru. Ostatek byl zelený a připomínal vykuchaný pološtář. V měla mamutí červenou kabelku, tak vyboulenou, jako by byla plná kamení. Chlapeček se k Juliánovu zklamání vyšplhal na prázdné místo vedle Juliá, Juliánovy matky. Matka zahrnovala všechny děti černé jako bílé do společné kategorie rostomilosti a měla za to, že malí černoušci jsou jako celek rostomilejší než běložské malé děti. Když chlapeček lezl na sedadlo, usmála se na něj. Černoška se mezitím spustila na prázdné místo vedle Juliána. K jeho nejlibosti se tam přímo vec spala. Všiml si mačiny tváře, když se Černoška usazovala vedle něho a s uspokojením si uvědomil, že jí to vadí víc než jemu. Její obličej se teď zdál téměř šedivý a z očí zíralo nějaké matné poznání, jako by se jí najednou udělalo zlé z jakési děsivé konfrontace. Julian chápal, že to proto, poněvadž si s Černoškou v jistém smyslu vyměnila syna. A třeba, že si matka není z to uvědomit symbolický význam této záměny, přece ho cítí. Na tváři se mu zřetelně projevilo, jak ho to baví. Žena vedle něho si mumlela cosi nezrozumitelného. Byl si vědom, že se vedle něho přímo naježila a tiše vrčí jako podrážděná kočka. Viděl však jenom červenou kabelku postavenou na vyboulených zelených stehnech. Představil si tu ženu, jak právě sténala a čekala na žitony. hromotnou postavu strmící od červených střevíců vzhůru přes solidní boky, mamutí poprsí, nadutý obličej až po zelený a fialový klobouk. Otevřel oči do kořán, Viděná dvou stejných klobouků se v něm rozbřeskla s oslnivostí zářivého východu slunce. Obličej se mu najednou rozsvítil radostí. Nemohl ani uvěřit, že by osud matku postihl takovouhle lekcí. Hlasitě se zasmál, aby se na něj podívala a uviděla, co viděl on. Pomalu se k němu obrátila pohledem. Modř v očích jí sfialověla jako nějaká pohmožděnina. Na okamžik si stísněně uvědomil její prostomyslnou nevinnost, ale ten pocit trval jenom vteřinu, než mu přišla na pomoc zásadovost. K smíchu ho opravňovala sama zásada spravedlnosti. Jeho úšklebek stvrdl, až jí řekl stejně zřetelně, jako by to vyslovoval nahlas, tvůj trest přesně odpovídá tvé malosti. Tohle by ti mělo dát za vyučenou jednou provždycky. Mačiny oči zatěkaly k černošce. Zdálo se, že nemůže snést pohled na něho a dává proto raději předností. Opět si uvědomil, jak je černoška vedle něho naježená. Dunělo to v ní jako v sobce těsně před výbuchem. Matce najednou začalo cukat koutkem úst. S poklesajícím srdcem jí viděl na obličeji, že se začíná vzpamatovávat a uvědomil si, že jí to najednou Připadne směšné, takže to pro ní vůbec nebude žádná lekce. Nespouštila z Černošky oči a ve tváři se jí objevil pobavený úsměv. jako by Černoška byla opice, která si ukradla klobouk. Malý Černoušek pošilhával polu Juliánově matce velkýma fascinovanýma očima. Už chvíli se snažil upoutat její pozornost. Kárvre, Ozval se najednou Černoška, pocem. sem. Když Karl viděl, že se konečně odstl v záři reflektorů, vytáhl si nohy na sedadlo, obrátil se k Juliánově matce a zachychotal se. Carver, opakovala Černoška, slyšíš mě, pojď sem. sklouzl ze sedadla, ale zůstal dřet pět se zády opřenými o jeho podstavec. hlavou potutelně na k Juliánově matce, která se na něj usmívala. Černoška sáhla přes uličku a strhla ho k sobě. Chytil balans, opřel se zády o její kolena a zubil se na Juliánovu matku. Není rostomilý? obrátila se matka na ženu s vyčnělými zuby. No jo, to je? odpověděla žena nepřesvědčeně. Černoška chlapce škubnutím napřímila, ale on se jí vykroutil, myhl se přes uličku a vyškrábal se všece k rozchychotaný na sedadlo vedle své lásky. Zdá se, že mě má rád, řekla Juliánova matka a usmívala se na černošku. Byl to úsměv, který si nasazovala, když byla zvlášť blahoskloná k někomu z nižších vrstev. Julián viděl, že je všechno ztraceno. Lekce pro ní sklouzla jako déšť po střeše. Černoška vstala a strhla chlapečka ze sedadla, jak aby ho zachraňovala před nějakou nákazou. Julián cítil její zuřivost, že nemá žádnou zbraň, jako úsměv jeho matky. Pořádně dítě plásla přes nohu. Chlapeček zavykl, vrazil jí hlavu do břicha a začal jí kopat do holení. Chovej se slušně, okřikla ho vehementně. Autobus zastavil a Černo, který dosud četl noviny, vystoupil. Černaška si poposedla, a posadila chlapečka s žuchnutím mezi sebe a Juliána. Držela ho pevně za koleno. Za chvíli si zakryl obličej rukama a pokukoval po Juliánově matce. Já tě vidím, udělala matka, zakryla si taky rukou obličej a pokukovala po něm. Černoška chlapečka pleskla přes ruku a srazila mu ji. Nech toho blbnutí, oktekl ho, nebo z tebe vyrazím duši. Julián byl rád, že příští zastávku vystupují. Sáhl na sebe a zatáhl za signální šňůru. Černoška sáhla a zatáhla za ní zároveň s ním. Pane Bože, pomyslel si, měl strašné tušení, že až vystoupí z autobusu společně, matka otevře kabelku a dá chlapečkovi pětník. To gesto pro ní bylo stejně přirozené jako dýchání. Autobus zastavil, černoška vstala, vrhla se vpřed a vlekla za sebou dítě, které chtělo zůstat sedět. Julián s matkou vstali a vykročili za ním. Když se blížili ke dveřím, Julián se pokusil podržet matce kabelku. Nech toho, zamumlela, chci tomu chlapečku vydát pětník. Ne, sykl Julián, ne, Usmála se dolů na dítě a otevřela kabelku. Dve, dveře autobusu se otevřely, Černoška vzala chlapečka, sestoupila s ním, přičemž jí vysel na boku. Na ulici ho pak postavila a zatřásla s ním. Juliánova matka musela při sestupování ze schůdků tašku zavřít, ale sotva došla plná zem, znovu ji otevřela a začala v ní kramařit. Nemůžu najít nic, než cetník zašeptala ale vypadá jako novej. Nedělej to, procedil Julián zuřivě mezi zuby. Na rohu stála pouliční lucerna a matka k ní pospíchala, aby líp viděla do kabelky. Černoška rychle odcházela ulicí a dítě pořád táhla za ruku za sebou. Chlapečku, zavolala Juliánova matka, rozběhla se několika kroky a dohonila je zrovna pod lucernou. Tu máš nový lesklej penízek a zvedla minci, která se v matném světle bronzově zaleskla. Mohutná černoška se otočila a okamžik stála se zdviženými rameny a s obličejem stuhlým bezmocnou zřivostí a zírala na Juliánovu matku. Pak z čistě jasna vybuchla jako nějaký stroj, ve kterém se zvýšil tlak o přespočetnou atmosféru. Julián viděl, jak se černá pěst ohnala červenou kabelkou, zavřel oči a schoulil se, když uslyšel černošku vykřiknout Von žádný penízky od nikoho nebere! Když oči otevřel, černoška zmizela daleko v ulici s chlapečkem, který se věveně ohlížel přes rameno. Juliánova matka seděla na chodníku. Říkal jsem ti, abys to nedělala, obořil se na ní Julián vstekla. Říkal jsem ti to. Stál chvíli nad ní a skřípal zuby. Měla nohy natažené před sebou a klobouk spadl na klín. Julián si dřepl a podíval se jí do obličeje. Tvářila se naprosto bezvýrazně. To ti plně patří, co tě potkalo, řekl. A teď vstaň. Sebral její kabelku a dal do ní zpátky všechno, co z ní vypadlo. Vzal jí klobou z klína. Na chodníku poutal jeho pozornost zakutálený cent. Sebral jej taky a před učima ji ho upustil do tašky. Pak vstal, naklonil se a podal jí ruce, aby jí pomohl vstát. Ani se nehnula. Povzdechl si, po obou stranách ulice se nad nimi tyčily černé činžáky, nepravidelně vzorkované pravouhelníky světla. Na konci bloku vyšel z jedněch dveří nějaký muž a odcházel opačným směrem. No dobrá, řekl Julián, co když někdo půjde kolem a zeptá se, proč tady sedíš na chodníku? Chopila se jeho ruky, se supěním se těžce vytáhla a po chvíli stála a trochu se potácela, jako by okna rozsvícená ve kroužila kolem ní. Její oči, střeštěné a zmatené, se konečně zastavily na jeho tváři. Nesnažil se zakrýt své podráždění. Doufám, že tohle ti dá za vyučenou, utrhl se na ní. Naklonila se k němu a její oči mu zkoumavě jezdily po obličeji jako by se pokoušela zjistit, kdo vlastně je. Zálo se, že na něm nepoznává nic známého. Takže se od něj odvrátila a vykročila rázně nesprávným směrem. Co pak nejdeš do Ivky? zeptal se jí. Domů, zamumlala. To půjdeme pěšky? Místo odpovědi pokračovala v chůzi. Julián následoval s rukama za zády. Neviděl důvod, proč by měl tu lekci, která, které se jí dostalo nechat bez vysvětlení. Jen ať matka pochopují, co jí vlastně potkalo. Nemysli si, že šlo jen o jednu nafoukanou černošku, řekl. To se projevila celá barevná rasa, která ti už nestojí o tvoje blahoskloné cenitíky. Byla to tvoje černá dvojnice. Může si dovolit nosit stejný klobouk jako ty. A jestli chceš slyšet pravdu, dodal své volně, poněvadž si myslel, že je to legrační, slušal jí líp než tobě. To všechno znamená, že starý svět je tady tam. Staré maníry se přežily a všechno to tvoje milost páníčkování stojí za starou belu. Vzpomněl si zatrpkle na dům, o který přišel. Nejsi zkrátka to, co si o sobě myslíš. Kodrcela se dál a vůbec si ho nevšímala. Na jedné straně se jí uvolnili vlasy. Upadla jí kabelka a ona to nespozorovala. Sehnul se, sebral ji a podával jí matce, ale ta si ji nevzala. Nemusí se chovat, jako by byl konec světa, řekl, protože tak to není. Ode dneška prostě budeš muset žít v novém světě a pro změnu brát na vědomí pár dalších skutečností. Seber se však tě to nezabije. Matka rychle dýchala. Počkejme na autobus, řekl. Domů, zamumlala těžkým jazykem. Hrozně nerad tě vidím takhle vyvádět, řekl jí. Jako malá, byl bych od tebe čekal víc rozumu. Rozhodl se zůstat stát a zastavil i aby počkali na autobus. Dál nejdu, prohlásil a zůstal stát. Půjdeme na autobus. Pokračovala v chůzi, jako by ho byla neslyšela. Udělal několik kroků, chytil ji za paži a zastavil ji. Podíval se jí do obličeje a zatajil dech. Hleděl do tváře, kterou ještě nikdy neviděl. Řekni dědečkovi, ať pro mě přijede, zamumlala. Vytřeštil s hrůzou oči. Řekni Karolíně, ať pro mě přijede, zamumlala znovu. Ohromeně pustil a ona se znovu potácivě vrhla vpřed. Kráčila jako by měla jednu nohu kratší. Připadalo mu, jak by mu ji unášel příval temnoty. Mami, zavolal na ní, maminko, miláčku, počkej. Najednou padla a zhroutila se na dlažbu. Vyrazil vpřed a klesl vedle ní s výkřikem Maminko, mami! Obrátil ji. Obličej měla divoce znetvořený. Jedno oko, veliké a zírající, je klouzlo trochu doleva, jako odpoutaný člun. Druhé zůstalo upřené na něho, znovu mu zkoumalo tvář, nic nenašlo a zavřelo se. Počkej tady, počkej! Vykřikl, vyskočil a rozběhl se pro pomoc k chumáči světel, která zahlédl v dálce před sebou. Pomoc, pomoc! Snažil se křičet, ale hlas mu se lhával. Byla to sotva nitka zvuku. Světla se od něho vzdalovala, tím dál, čím rychleji běžel, a nohy se mu pohybovaly bez citu, jako by ho nesly nikam. Zdálo se, že ho příval temnoty unáší zpátky k ní a odkládá z okamžiku na okamžik jeho vstup do světa viny a lítosti. Tolik povídka. Všechno, co se povznáší, se musí setkat. Od Planery O'Connorové. A není výklad. <laughs> Ale ještě než se dostaneme k tomu, o čem si myslím, že ta povídka vlastně pojednává, tak bych vám velmi rád doporučil četbu této povídky od jisté Estelle Parsons, která čte tuto povídku před živým publikem, zjevně. Čte ji velmi dobře anglický čte samozřejmě, takže je to pro vás, kteří umíte anglicky. A doporučuji vám to ze dvou důvodů. Ze tří. Jeden je, že ten přednes je vynikající. To se nedá srovnat s tím, co jsem předvedl já. Druhá věc je, že to je v angličtině a přestože ten překlad není špatný, tak když je někdo brilantní spisovatel ve svém jazyce, tak by to chtělo kongeniální překlad, aby to odrazilo Větší část brilantnosti toho originálu. To znamená, ten originál je ještě mnohem zajímavější, mnohem hlubší a mnohem vtipnější. A to je právě ten třetí rozměr, který přidává to živé publikum, když se čtete, co povídka. Protože živé publikum se samozřejmě dost často směje. A já věřím, že jste se nezasmáli ani jednou při tomto mém přednesu, protože ten humor je není na zasmání. Je to nesmírně vtipné, ale i když člověk není ve skupině, tak se těm jednotlivým momentům nesměje. A popravdě řečeno, v tom je kongenialita Flannery O'Connor, že o věcech nesmírně těžkých a někdy až odporných a vážných rozhodně pojednává s brilantním vtipem. Přijde mi velmi příznačné, že nejoblíbenější vrchní komentář k tomu videu, na které máte odkaz v popisu videa, tam máte odkaz na to video, o kterém mluvím, na ten přednes této povídky v angličtině, tak nejlajkovanější, nejoblíbenější komentář je proč kurňa se ty lidi smějou. Protože vůbec jako nechápe, co je na tom vtipný, ale ty vtipné momenty tam jsou. A druhý komentář, docela oblíbený, a tady už se dostáváme pomalu k výkladu té povídky, je komentář, který zní Nevím, kdo je horší. Ta rasistická ženská nebo její jsem tak strašně chytrej rozmazlený synáček. Potom je tam doplnění, protože to psal zjevně v průběhu té povídky. OK, právě jsem četl tu scénu, scénu s tím, jak mu dává centík, a rozhodl jsem se, že ta ženská je tak rasistická, že je horší. A on to stále ještě nedoposlouchal, takže tam dal druhé doplnění. On je horší. Právě jsem to dokončil. A on je tak strašný, příliš strašný. A tady jsme u toho, co ta povídka vlastně znamená. Tato povídka stejně jako větší část povídkové tvorby Flannery u Kunorové pojednává o tématu, které z nedostatku lepších výrazů nebo mě známých výrazů nazývám pravděvzdornost. Tedy to, že Člověk, který je hříšný, padlý, fundamentálně egoistický, a to je každý z nás, tak sám klade překážky, aby se k jeho sluchu, k jeho mysli a k jeho srdci dostala pravda. A velmi často tou fatální chybou, na kterou doplatí hlavní hrdinové, Úzovozka v hrdinové povídek Flannery O'Connorové je právě nějaká forma pravděvzdornosti. A tady jsme vedle sebe viděli dvě postavy, které mají uh, jinou, dosti odlišnou formu té pravděvzdornosti. Jednak matka, která je zahleděná do minulosti, která byla lepší než současnost, kdy věci byly krásnější, a tudíž všechno, co bylo v minulosti je dobré, a to co, nové, to, co je nové, je špatné, a je svět vzhůru nohama. Nedává to smysl. Je to celkově úpadek. Přestože minulost byla plná také rovna v jejím případě plná otroctví a nespravedlnosti. Toho si nevšímá je slepá vůči některým věcem, aby mohla vyzdvihnout ty věci, které jsou pro ní cené a krásné. A její syn není na tom o mnoho lépe. Také je zaslepený. Je zaslepený svojí intelektuální píchou. Ne svojí konzervativní, hloupější píchou, ale intelektuální píchou. Považuje se za nesmírně Lep, o mnoho lepšího člověka, než je jeho matka. Ve skutečnosti se považuje za o mnoho lepšího člověka, než kohokoliv, se kterým se potkává. Rád by se seznamoval s lidmi, kteří jsou na jeho úrovni, ale v dosahu, kolik to bylo, 500 kilometrů, žádného pořádně nemůže najít. Kouká se, je uzavřený v sobě a soudí druhé. Tenhle ten člověk je velmi podobně slepý. A ta slepota byla na několika místech naznačená. Například, když se dívá na tu svoji matku a přemýšlí, co jí tak zaujalo na té černošce a říká si, to bude, to bude ta lekce, že si prohodili syny. Něco tak hrozivého jí nikdy nemohlo napadnout. Ale ona jí zírala Přece na ten klobouk tomu vůbec nedošlo. Vůči tomu klobouku byl dlouhou dobu slepý. Stejně tak, a nejradikálněji na konci povídky, není skrz svoji vrstvu interpretací reality schopen vidět svoji matku, která má mrtvici nebo infarkt. Já se v tom nevyznám, jaké jsou různé nemoci, ale. Nevidí svoji matku nejdůležitější postavu jeho života, jak je v jejím smrtelném zápase. Nesmírně důležitá informace, vůči které je extrémně dlouho slepý. A co ho zaslepuje? Jeho pícha, jeho intelektuální pícha, to, že potřebuje sdělit to, co má na srdci, potřebuje to vmést do tváře a vůbec ho nezajímá kdo je ona. Zajímá ho on sám a jeho lekce, kterou potřebuje udělit a kterou podle jeho interpretace jí udělil sám osud. Obě dvě ty formy pravděvzdornosti jsou popsány nesmírně přesně, komicky až groteskně. A je nesmírně pozoruhodné, jak skvěle vidí syn, tu pravděvzdornost své matky, jak dobře to dokáže popsat, jak dobře si to dokáže uvědomit. A naprosto není schopen pochopit tu svoji formu. Není schopen nahlédnout svoji ubohost, pohrdá druhými a neuvědomuje si, že kdyby bylo podle jeho hledisek i on, je hoden pohrdání. A to je jeden z akordů povídek u Konerve, že každý z nás je hoden pohrdání. Každý z nás je malý, přízemní, zabedněný, neschopný vyjít sám ze sebe, neschopný překročit svůj vlastní stín. Ale není to no jediný a nejdůležitější akord, který zaznívá zpravidla někde v koutě, někde. V polovině věty, ve třech slovech povídky, se nachází nějaký záblesk pochopení, záblesk naděje, záblesk milosti. Někde z keře na nás vykoukne a pomrkne Pán Bůh a řekne nám: Ano, všechno tohle je pravda, ale není to celá pravda. Tady toho si také všimně. Z pravidla je to u Flannery u na poslední stránce, možná i v poslední větě povídky. A v téhle té povídce je to to procitnutí Juliana, kdy konečně vyhlédne z té za své zaprděné povýšenecké sudičské kukaně, ve které do jisté míry pravdivě vidí svoji matku jako tou která měla k němu upičí lásku, tu, která má mnoho nedostatků, a uvědomí si, a vyhleduje to její smrt, uvědomí si, jak důležitá pro něj je a jak dobré vlastnosti také má. Loučí se s ní a volá na ní: Maminko, to není oslovení sudičské. Jeho intelekt. Jeho povýšenost mu zabraňovali vidět a docenit. Lásku jeho matky. Ano, byla to láska nedokonalá. Byla to láska krajně nedokonalá, ale čí láska není rozhodněné ne, tvoje ty kamaráde, ty který teoreticky miluješ rasu lidí, kterou vám matka pohrdá nebo se na ní alespoň povyšuje ale prakticky nemiluješ nikoho. Který miluješ teoreticky věci abstraktní a neosobní, ale z lidí, které máš kolem sebe, nejseš ochoten se obětovat téměř pro nikoho. Tvá láska taky stojí za starou belu a místo toho, aby si svou matku považoval za spoluhrýšnici, za družku v údělu, který, by na, který nám byl určen, tak ji pohrdáš a vyvyšuješ se za, na ní, protože její postižení má jinou podobu než postižení tvé. A zaplatí za to. Poslední slova, nesmírně mrazivá povídky, a odkládá z okamžiku na okamžik jeho vstup do světa, viny a lítosti. A bohužel je to nesmírně smutné konstatování reality. Protože člověk, který je takovýmto způsobem zaměřen sám na sebe, proto ho bude také nesmírně komplikované nechat si odpustit svoji vinu. A jaká byla jeho vina? O jedné jsme mluvili. Jeho povýšenost, jeho pravděvzdornost, která se v jeho konkrétním případě projevovala povýšeností, mu zabraňovala vidět to, co měl vidět. A druhá věc zabraňovala mu jednat tak, jak měl jednat. On nesplnil svoji fundamentální povinnost. To, proč byl v tom autobuse, bylo ochránit jeho matku, svoji matku, před Černochy. A přestože si jeho matka představovala to nebezpečí černochů, e, jako v té postavě toho muže, který sice byl pravděpodobně velmi solidní muž, ale ona jenom kvůli tomu, že byl černý, tak z něho měla obavy, tak ve skutečnosti to nebezpečí tam bylo. V jiné podobě, než v jaké si představovala, ano, v jiné podobě než jaké si představoval on. A on v ten okamžik, kdyby viděl, kdyby chápal, kdo je jeho matka, a viděl a chápal by, kdo je ta černá žena, tak by dokázal zabránit tomu konfliktu, dokázal by se postavit mezi ně, dokázal by ochránit svoji matku před nejhorším. Ale on to neudělal. Protože jeho zájmem, jeho touhou bylo, aby jeho matka dostala konečně lekci. Aby za to všechno, jak se za ní musí stydět, za to všechno, jak mu strpčuje život, jednou konečně dostala za vyučenou a fantazíruje znovu a znovu, jakými způsoby by mohla dostat za vyučenou, a téměř se raduje z toho, že za vyučenou konečně dostala. Lítost výčitky. To je to, co ho čeká. To je jeho trest za hřích, za který bude pro něj nesmírně obtížné obdržet rozhřešení. Ne kvůli tomu, že by mu, mu ho Bůh nechtěl poskytnout, ale kvůli tomu, že není ochoten a schopen ho přijmout. Znovu tu máme povídku od Flannery o Konorvé, kde nemáme vlastně Komu fandit? Nikdo tady není dobrý. Všichni jsou malí, každým svým způsobem. Nikdo není paragonem cnosti. A co si z toho můžeme odnést? Pokud si ty o sobě myslíš, že jsi paragon cnosti, pokud si ty o sobě myslíš, že máš právo na druhé zhlížet z hora, soudit je a myslet si, že jsi lepší, Jenom kvůli tomu, že dokážeš vidět jejich chyby, tak se nesmírně bílíš. Nejsi lepší. Ty vidíš jejich chyby a nevidíš svoje. A jestli to takhle půjde dál, tak skončíš v izolaci, skončíš opuštěný, skončíš zcela slepý vůči všemu, co neodpovídá tvé představě o světě. A když nevidíš to, co vidět máš, Nevidíš skutečnost, nemáš otevřené oči, tak nebudeš kým máš být a nebudeš dělat to, co máš dělat. A může se stát velmi jednoduše, a stalo se to mnoha lidem v historii, a stává se to mnoha postavám v povídkách v Lenarě u že přijde chvíle, kdy bude pozdě. Přijde chvíle, kdy ti to možná dojde, kdy otevřeš oči a bude pozdě, protože zaslepenost, vědomá zaslepenost nám brání hrát podle božích not. Byť si o sobě můžeme myslet, že jsme sebe lepšími lidmi. Vyhněme se tomu za každou cenu. Každý z nás má tendenci k pravděvzdornosti. Já, ty, matka Teresa, papež, neexistuje nikdo, ve kterém by tahle tendence nebyla. Bojujme s ní. Vidíme ji na druhých. Nezapomínejte, že je vlastní nám v jiné podobě dost možná než ji vidíme na druhých. Bojujme s ní a spolupracujeme s Boží milostí, abychom ji dokázali omezovat. Protože pokud se nám to nepovede, tak můžeme skončit jako jedna z postav povídek Flannery Okonrvé. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi.